Rudolf Luskač, Revír bez hranic, část desátá. Musím se přiznat, že jsem neměl pražádnou úctu před bouří a upřímně jsem se smál kapitánovi parníku Volodarský, který stál dva dny v Petrozavodském přístavu jenom proto, že fouká silný vítr a že pod čerdovým křeslem vřela voda. Přišla však chvíle, kdy jsem poznal, jaké nebezpečí hrozí člověku, když se odváží na jezero za bouře. Bylo to na jaře, v době, kdy hejna vodních obořenců letí z jihu a v ohromných množstvích se usazují na jezeře. Šéf meliorašního úřadu Anatolijovič Kuročkin byl náruživý lovec a vedl přesnou evidenci příletu vodního ptactva. Podřízení úředníci meliorační správy museli jako rozvědčíci, kromě všech nutných hlášení, podávat také přesné údaje o přeletu a pohybu vodní pernaté. Anatolij Anatolijevič mě jednoho dne navštívil a ptal se, zda bych chtěl vidět na jednom místě a najednou tolik kachen, kolik jsem jich nespatřil za celý svůj život v západní Evropě. Byl totiž hlášen přílet velkého množství kachen do zálivu za Solomenem. A proto jsme se příštího dne vypravili na místo Kuročkinovou motorovou lodicí. Přesně řečeno, jeho plavidlo byla lodice s přívěsným motorem o 6 koňských silách. V pátek 13. května 1930 jsme o 16. hodině usadli do člunu, nahodili motor a vyjeli z přístavu hlavního města Karélie. V lodici byly pušky, udice, kožichy a všechny možné potraviny a jiné potřeby. Slabý vítr hnal po obloze tmavošedá mračna a po vodě bílé beránky. Bylo před deštěm. Ten se však spustil teprve, když jsme dorazili na určené místo a řádně nám pokazil večerní lov. Nejdříve pršelo jen docela drobně, jako by se nahoře rozmýšleli, mají-li spustit anebo ne. Potom se však nebeská stavidla otevřela naplno. Přistáli jsme u malého ostrůvku, vytáhli lodici na břeh, překotili ji na bok a zalezli jsme pod ní. Improvizovaná chýše nás sice chránila před deštěm, měla však tu vadu, že se v ní dalo jen ležet anebo schrbeně sedět. Našla v ní místo také naše hubená kořist z mokrého večerního honu. 12 kachen. Slabý výsledek. Anatolij Anatolijevič huboval na počasí a pokoušel se zapálit oheň, aby si mohl uvařit čaj. Já se zahalil do kožichu a upozornil, že dnes o čaj nestojím, aby mě proto nebudil. Spál jsem dobře hlubokým spánkem. Byly 3 hodiny, kdy jsem se probudil. Bylo ticho a chladno a ještě slabé přítmí. Vysečil jsem ruku, potom hlavu a když jsem se přesvědčil, že na nás již nic nekape, vylezl jsem spod loďky. Obloha byla šedá, ač se již protrhla hustá opona mračen na nebeské klenbě. Přesto to bylo tmavé. Sotva se můj partner probudil, začal hned naříkat, že se večer čaj nedočkal, neboť mu déšť stále zasínal oheň. A jaký je to hon bez čaje? Mám porozumění pro lidské slabosti a záliby, obzvláště, když běží oraní čaj. Proto jsem mu pomáhal rozdělat oheň, aby Kuročkin konečně přišel k svému všeoblíbenému požitku. Když jsme posnídali, bylo již úplné světlo a zrákosí tu a tam vyplavali na širou vodu kachny. Bylo jich zde opravdu obdivuhodné množství. Rychle jsme přivedli svoji lodku zase do normální polohy a spustili ji na vodu. Vložili do ní všechny naše věci a odrazili od ostrůvku. Tiše jsme se opírali o vesla a zajeli do rákosí. Za necelou hodinu jsme složili 56 kachen, jež přelétávali z jedné části zátoky do druhé nebo vyplavali z různých koutů hustého rákosí.
sem a tam šplouchala při raní kontole svého vodního revíru štika a Kuročkin radil, aby vzal udici a zkusil něco chytit na třpitku. První mé vrhy třpitkou nepřinesly výsledek. A teprve, když jsme vjeli do ústí řeky Šuhy, která se tu vlévá širokou deltou do jezera, chytil jsem první rybu. Byla to štika o váze 6 kilogramů a nadělala hluku a rámusu, jako by vážila cent. Při dalším házení se mi třpitka zasekla do něčeho, co nemohlo být rybou. Šípaný prut se mi prohnul jako smyčec. Šňůra se navíjela jen stěží a něco se elasticky stavilo na odpor. Divil jsem se. To bude asi krokodýl, smál se Kuročkin, ale byla to jen síť, za kterou se zachytila kotvička mé třpitky. A jestli pak víte, Rudolfe Rudolfoviči, že se zde není dovoleno natahovat sítě? Delta řeky Šuji patří k mému melioračnímu úřadu. Konají se zde hydrografická pozorování a nikdo tu nemá co dělat. Máme zde postaveno zvláštní zařízení pro kontrolu nánosu písku, štěrku, bahna, které řeka přináší sebou do jezera, a výslovně jsem tu zakázal jakékoliv chytání ryb. Ale jak vidím, někdo si zde klidně líčí sítě. Nevím, co dělají ti moji chlapi, kteří tu mají dohled. Asi si hledí vlastních záležitostí víc než služebních povinností. Tak se tedy podíváme na obsah těch pytláckých tenat. Po tomto výkladu jsme vytáhli kůl, na kterém byla síť připevněna, a zdvihli komoru. A ejhle, v matici, jak se říkají komoře, se šplouchalo 8 štik. 2 byly přímo obrovské, ale i ostatní byly pěkné kousky. Kuročkin vysypal štiky do loďky a prohlásil: zabavuji tento pytlácký úlovek, ale musíme se přesvědčit, zda tu nejsou ještě jiné sítě. Jeli jsme proti proudu a nenechali bez povšimnutí ani jeden kůl, který tečel z vody. Kuročkin chtěl zkonfiskovat veškeré sítě, které najdeme, ale mě bylo líto těch lidí, kteří si pořídili rybářské náčiní. Chytání na jezeře bylo totiž dovoleno každému a čímkoliv, a proto jsem se přimlouval za lidi, jejich sítě visely ve vodě zapovězené zátoky. Bude to pro ně dost velký trest, jestliže jim zabavíme ulovené, ale sítě jim nechte ve vodě. Vždyť by to byla pro ně veliká ztráta, dokazuji mu. Špatně znáte solomenské mužiky. To nejsou žádní chudáci, odporuje Anatolij Anatolijevič. Ale nakonec se dal přísný pán přece jen obměkčit a nalezené sítě zůstaly ve vodě. Jejich obsah jsme ovšem házeli do loďky. Celkem jsme našli 35 sítí. V jejich komorách bylo po 2 až 10 štikách, takže za chvíli nebylo v loďce kam šlápnout. Všude ležely ryby. Mohli bychom už té kontroly nechat. Pohleďte, jaký se zvedá vítr, upozorňoval jsem svého společníka. Kuročkin sice váhal, nejradši by se rozjel dále, ale když pohlédl na šedou oblohu a na rákosí, které prudký vítr cuchal a klonil až k vodě, svolil. Bude bouře, šeredná bouře, musíme si pospíšit, abychom se dostali aspoň za průliv. Ta šeredná bouře nás však zastihla ještě před Solomonským průlivem. Na příkré skále na nejužším místě průlivu stojí starý ruský kostel, takřka až u břehu, a vedle něho trčí veliké stožáry. Jsou to stožáry pro paroplavbu na jezeře. Nyní na nich visely špičaté vlajky. Na každém byly v žlutém poli 3 černé body, výstražný signál značící bouři. Zrovna jsme projížděli okolo parníku Volodarský, jemuž vedl známý vousatý kapitán Petrov. Stál právě na svém můstku s megafonem v ruce a něco na nás volal. Silný vítr však spláchl jeho slova do vody, kde je pohltil hluk vln. Znám ho, fousáče, a vy ho znáte také. Vím, co křičí, varuje nás před bouří a volá nás k břehu. Jen ať si žve, nevšimejte si ho. Celý svůj věk plave na starých galoších, které se houpou na každé vlnce jako houpačka o pouti. Ukážeme mu, jak to umíme my. Motor hnal naši loďku z průlivu na jezero k čertovu křeslu. Záliv nebyl k poznání, neboť vysoké hřebeny vln vadily rozhledu.
Ječivý hluk vody a větru přehlušoval rytmické hučení našeho motoru a jen když vlna zdvihla loďku a šroub se zavrtěl ve vzduchu, ozval se motor řevem vysokých obrátek. Dovednou a jistou rukou vedl Anatolij Anatolijevič náš člun od vlny k vlně tak dlouho, pokud šli vlny jedním směrem. Když se však na nás řítily bílé hřebeny se tří stran, z jezera i z obou břehů, nepomohla ani dovednost kormidelníkova. Dvakrát se pře nás převalila voda a třetí vlna zalila motor. Ten se zakuckal a vysadil. A bylo zle. Člun chytila první vlna, přehodila přes sebe a spustila do jámy. Druhá jej nazdvihla, naklonila a už jsem se viděl ve vodě. Naštěstí nám pomohl vítr, který se mocně opíral o člun a udržel nám rovnováhu. Chopte se vesel honem a točte přídí proti vlnám, já budu přivazovat věci, křičel Kuročkin. Byl také svrchovaný čas, neboť bylo nebezpečí, že kymácením budou smeteny naše pušky, koždi, kožichy, udice, zatímco ostatní věci již plavaly v loďce mezi štíkami a střelenými kachnami. Nastaly kritické okamžiky. Vlny se na nás řítily zleva, zprava, odzadu a zpředu a když jsem se opřel o vesla, abych točil přídi loďky proti hrozným kopcům vody, něco chruplo. Jedno veslo se přelomilo. Nyní nám zbývalo jenom jedno. Kuročkin něco křičel, čemu prohluk, vln a větru nebylo rozumět. Ale ani toho nebylo třeba. Porozuměl jsem. Zouval si totiž vysoké, těžké boty. I hned jsem ho následoval. Takové boty, sahající vysoko nad kolena, se nám mohly stát osudné. Kdyby se naše skořápka převrátila, boty by nás nemilosrdně stáhly pod vodu. Žádná plavecká kouzla by pak nadlouho nepomohla. Meliorační šéf se ujal motoru, což bylo velmi nesnadné, neboť to loďkou házelo sem a tam. Já jsem ji otáčel jedním veslem dokola, on klečel na zadním sedátku a zabýval se motorem. Několikrát ho vlna udeřila tak silně, že se zdálo, že ho spláchne do jezera. Ale pokaždé se v posledním okamžiku udržel a se zuřivou houževnatostí nadávaje, co to šlo, pracoval dál. Veškerá naděje na záchranu závisela nyní na tom, zda se podaří uvést motor do chodu. Moje síly docházely. Ruce se měly jako solova, dlaně hořely od puchtiřů a k tomu se poslední veslo tak ohýbalo, že jsem každým okamžikem čekal, že se přelomí. Bouře neustávala. Člun byl již ze tří čtvrtiny naplněn vodou. Kuročkin si hrál s motorem strašně dlouho. Před očima mi tančily malé světlé hvězdičky, nějak se mi dostala rt mezi zuby a v ústech jsem cítil chuť teplé krve. Ztrácel jsem vědomí všeho kolem sebe a z posledních sil jsem se opíral o veslo, když, divé, zazněl mi v uších nejkrásnější hudbou hukot motoru. Overtura motorové písně byla sice bez taktu, pokulhávala, některé takty vůbec vypadávaly, ale pojednou zaznělo plné fortissimo lahodních zvuků obou válců našeho motoru. Radostí jsme křičeli jeden na druhého. Co? To nevím. Pustil jsem veslo, chopil dřevěnou lopatku a kde se vzala, tu se vzala nová síla a rychlostí 60 pracovních taktů za minutu jsem vyléval z loďky vodu. Kuročkin otočil kormidlo a lodice poslušně lezla na vlnu do doliny. Až jsme dojeli do středu Petrozavodského zálivu, daleko od Čertova křesla. Zde byly vlny mírnější a další plavba proběhla bez vlastních příhod. Teprve před městem nás chytla nová vlna bouře. Jenomže to byla bouře hněvu 12 dobrých lidí, kteří nám vyjeli na záchranném člunu na pomoc. Petrozavodský přístav má, jako každý řádný přístav, záchrannou stanici s vysokou pozorovatelnou. Na ní bdí oko strážce zálivu jezera a když někde uzří plavidlo v nouzi, vyšle záchranné čluny. Náš zápas o život pod Čertovým křeslem neušel bdělému strážci. Dlouhým dalekohledem ohmatával jezero,
pozoroval náš zoufalý pokus vzdorovat rozlobenému živlu a byl rozhořčen, že dva pošetilci ignorují výstražné signály a na skořápce vypluli do vířícího žulového kotle. Chvíli na nás hleděl, ale za chvíli hlásil z věže: lodice v nouzi! Okamžiku vyběhlo z pohotovostní místnosti 12 strážných andělů, usedli na povel starého, dostarého jezerního vlka, což byl záchranný člun, a vyjeli z přístavu. Od této chvíle jsme byli zaneseni do análu přístavní knihy jako trosečníci. K záchranné akci však nedošlo. Se svými zachránci jsme se setkali asi 2 kilometry od města. Byli rozlobeni a zasypali nás přívalem silných slov. Jeli jsme vedle nich a děkovali zdvořile za ochotu a rozhodnost, jakou projevili při pokusu o záchranu našich duší a těl, a pozvali jsme je na večeři. Poté bouře hněvu opadla. Přístavu vzbudil náš příjezd značnou pozornost, nebo jsme byli jediní, kdož přistáli v tak silné bouři s doprovodem strážných andělů vod. Přístav byl zaplněn plavidly všech druhů a velikostí. Kotvy tam široké lodice rybářů z různých míst za jezerem, polopalubní plachetní čluny dopravních družstev, úzké lodky kolchozníků, motorové čluny a lodice různých organizací a úřadů a několik parníčků. Kuročkin vedl mistrně člun úzkými uličkami vody mezi loďmi a nevěnoval pozornost lidem, kteří nás zasypávali otázkami. Odkud vás čerti přinesli v takový čas? Křišel kdosi. Co couráte v takovém plivátku po jezeře, že se za vámi musí spouštět strážní andělé? Aby vás komáři spolkli, volal jiný. Kuročkinu vyrošla trpělivost, vstal v loďce a volal hasitě. A co vy vrány tady krákáte? Hleďte si raději všech vašich schnilých koryt, která plují po vodě jen kde je žabám o popupek. Lidé se dali do smíchu. Mnoho zvědavců si prohlíželo loďku a náklad. Kuročkin skočil na břeh, uvázal loďku a rozběhl se přímo na trh. Za chvíli se vrátil se zřízencem meliorašního úřadu se 6 velikými koši. Snad pro větší efekt mě vybídl, abych mu podával rybu za rybou, kterou sám odevzdával zřízenci, a ten ji pak uložil do koše. Já počítal kus za kusem. Kuročkin opakoval hlasitě číslo a zřízenec s vážností ještě větší vyvolával počet jako na aukci. Diváci počítali s námi, někteří jen kýváním hlavou, jiní šeptem. Tak to je 281. a poslední, prohlásil jsem, narovnávaje záda. Leďte, leďte, málem 300 štík, to je úlovek. Prosím vás, kde jste je chytili? Před bouří, za bouře, nebo ještě v noci? Takové otázky se hrnuly ze všech stran. Kuročkin však zatvrzele mečel a bral ode mne kachnu za kachnou. Koše byly již plné a proto je ukládal přímo na břeh. Diváci se divili. A kachny máte taky z toho místa jako štíky? Prosím vás, jak dlouho se tam vysedávali? Ale vyjeli včera večer, viděl jsem je, vysvětloval kdosi. Ani se jich neptejte, to jsou lovci na slovo vzatí a ty mlčí vždycky jako hroby, aby si neprozradili revír. Tak, tak, starouši, blčel Kuročkin, máš docela pravdu. Jsme lovci, ale vy jste jen čumilkové a nezmůžete se na nic koudného. Lidé se smáli a kdo si odpověděl. Každý nemůže chytat štíky a střílet kachny, někdo je jen jí. Já například mám k smrti rád fašírovanou štiku a pečenou kachnu s brusinkami. Ale jak živ jsem na lovu nebyl, já si je chytám na stříbrný háček na trhu. Potom poslal Kuročkin zřízence pro povoz, aby odvezl náš náklad. 610 kg ryb a 68 kachen. Za 2 dny jsem se procházel po nábřeží Petrozavodského přístavu, kde právě kotvil parník volodarský. Musatý kapitán Petrov stál na svém můstku, přiložil k ruku čepici, šibásky se usmíval a s nevšední zdvořilostí spustil.
Tak jak se vám líbila houpačka na našem jezírku? Teď už víte, jak taková vodička dovede lidem nahnat husí kůži? Můžete mluvit o velikém štěstí, že jste šťastně vyvázli. To se podaří jen málo komu a málo kdy. Radím vám, příště radši používejte stabilnější skořápky. Nemyslíte tím snad svého Volodarského, který řeže vlny jen tehdy, když se ona nemlní? Jen ho nechte, starého vysloužit se. Ten jezdí po této louži už více let, než vy jste tady na světě. A ještě něco vydrží. Děkuji za radu. A ani se nestydím vám říci, že husí kůže, která mi narostla při minulé bouře na jezeře, mi neskakuje i teď, když vás jenom vidím. Ta se nejlépe zahání vodičkou, kterou husy nepijí, a k tomu dobře chlazenou, věřte starému vlkovi. Zkusím to podle rady a doufám, že mi v tom budete nápomocen. Kapitán Petrov se nedal dvakrát pobízet a následoval mě do přístavní restaurace. Ale musím říci, že jeho chválený prostředek proti husí kůži pomáhal jen jemu. Ostatním lidem a mně šel mráz při těle na pohledu, kolik vodky dokáže vypít. Táhlý a hluboký zvuk parní píšťaly přenušil však naše další pokusy zahánět husí kůži a kapitán Petrov vyšel z restaurace k svému parníku. Než vytáhli můstek, podal mi ruku na rozloučenou se slovy. Nepokoušejte vícekrát duchy větrů a vln Oněžského jezera. Nikomu se to ještě nevyplatilo. A vás by byla věčná škoda. Pak byste už neviděl to své rodné město tam v té Morávii u jakési propasti Macochy, která má tak divné jméno jako rájec, prosím, v Moravském krasu opravuji. Jinu rájec, jak chcete, budiš. Slíbil jste přece, že tam budete vyprávět o kráse našeho jezera. To byste pak nemohl. Měl pravdu. Od té doby jsem po Oněžském jezeře za bouře radši nejezdil. Čalna. Zapadlými lesy a bažinami protéká řeka Čalna. V Karelii říkají, že za Čalnou je svět zabit prkny. Dál prý není nic než les, skály a jezera. Poslední vesnička o 6 chalupách stojí na břehu řeky právě tam, kde Čalna vytéká z Křivého jezera. Výska nese jméno Karelský prážek a od toho Prahu je k nejbližšímu obydlí na severozápad a na sever 50 kilometrů. Dva staří kolchozníci mi vyprávěli, že na řece Čálně je tolik kachen jako u nich v chlévě much a díkov divoký hus. Na řece Čálně je tolik jako kacheny někde jinde. Ptal jsem se svého přítele Vasilie Nikolajeviče, co je na tom pravdy, a jeho odpověď mi dodala ještě více chuti k návštěvě této zapadlé řeky. Byl jsem tam před léty, vysvětloval, a ani jsem nemohl unést, co jsem najednou střelil. Víc než polovic kořisti jsem nechal u starého známého Avotina, což u tom výpravy se vyplatila, ale ta cesta, to je cesta všech cest. Od mého letoviska na Matkači bylo k Čálně 50 kilometrů namáhavé cesty přes skalnaté vrchy, husté lesy a vyhořelé mítiny. Mohli jsme si cestu zkrátit tím, že půjdeme na jezeře Ur, tam si sedneme do loďky a pojedeme až k vraní mítině, tím ušetříme 27 kilometrů chůze. Věc byla ujednána, jen manželka mého přítele tomu nechtěla rozumět. Kam vás čerti zase nesou? Tady pod nosem na Surgubském jezeře je kachen plný rákosí a ani si jich už nevšímáte a chcete se plahočit bůh ví kam? Co pak na Čálně jsou ty kačky lepší? Čálnské kachny nebyly ani o chlup lepší než Surgubské, byly tam však divoké husy a bylo tam neznámé zapomenuté místo. Právě to nás lákalo. Připravili jsme všechno na cestu a druhého dne jsme vyrazili. Z Matkače jsme vyšli jako soumaři. Nesli jsme vesla, stožára, plachtu pro loďku, zásobu potravin, pušky a jiné potřebné věci.
prošli jsme strmý vrch Galganu a celý spocení jsme své náklady složili do loďky, kterou měl Vasilij Nikolajevič na jezeře Ur. Naši psi Nord a Murka byli první, kdo se v člunu usadili. Rychle jsme připravili se k odjezdu a v mžiku zaujali místa. Vasil Nikolajevič ještě předtím uvařil na břehu kotýlek čaje, bez kterého si nedovedl představit život, usedl poslední a odrazil od břehu. Seděl jsem u kormidla a popotahoval škóty, tedy plachty. Kolja si hověl na dně loďky a ředitel školy trůnil na příni. Loďku hnal slabý vítr. Kol dokola rozrážela příď křišťálovou vodu. Chvíle mi se zatřepotala plachta, jinak žádný zvuk nerušil ticho a klid. Voda u jezera Ur je průhledná a čistá, že vidíte lesklé předměty až v hloubce několika metrů, ba i ryby lze vidět, jak plavou u dna v celých hejnech pěkně rozděleny podle velikosti a druhu. Tmavé jsou břehy jezera a prastavé smrky, nad kterými se vznášejí ještě vyšší koruny sosen. Rostou až k vodě. Tmavošedé žulové skály vroubí břehy a ztrácejí se v labirintu zeleného spletení kmenů. Nikde ani živé duše. Žádné lidské obydlí. Jen sem tam křikne racek a kde si na břehu píská jesábí párek, to své tiu, tiu. Málo kde se najde tak čarovný kus země netknutý lidskou rukou, plný záhadných koutů a zátočin a skalnatých břehů i hlubin lazurných vod. Před každým z nás stojí koflík čaj, ani nevím už kolikátý pí. Když jsme dorazili k vraní mítině, ukryli jsme plachtu a stožár křoví, naložili na záda těžké tlumoky a vydali se na cestu. Než jsme prošli půl cesty, byli jsme černí jako kominíci. Spleť ohořelých kmenů a větví nám bránila v cestě a zdálo se, že se pohybujeme po ohromném fantastickém hřbitově, kde řádil snad sám Belzebub. Před rokem zde hořel les. Cesta se nelíbila ani našim psům. Zastavovali se a hleděli na nás vyčítavě, jako by chtěli říci, co jsme to vyvedli, že nás osud tak trestá. Konečně jsme přišli na jakousi cestičku a za 2 hodiny jsme dorazili ke Křivému jezeru. Byli jsme však tak unaveni, že jsme si sedli a odpočívali, ač nám do osady zbývaly pouhé 2 kilometry. Tak jsme v klidu pokuřovali své papirosy, když k nám s větrem dolehl podivný hluk a po delším nasloucháním jsem v něm poznal hukot vlaku. Byli jsme asi 80 kilometrů od nejbližší železnice a divil jsem se tedy, jak je možné slyšet vlak na takovou vzdálenost. Ptal jsem se svých kamarádů. Oni však jen pokrčili rameny, povstali, naslouchali a poté řekl Vasilij Nikolajevič: pěkný vlak, chcete ho snad vidět? Tak prosím. Kde? Ptám se, netropte si ze mě blázny. Jen jděte kousek dál, až na kraj lesa k těm starým osikám. Šli jsme všichni a čím blíže jsme přicházeli ke kraji lesa, tím více hluk zesiloval. Slyšel jsem nyní zcela zřetelně hukot vlaku. Vlaku? Vážení, byli to komáři. Miliony komárů, kteří bzučeli v tanečním reji okolo osik, mezi nimi a nad nimi. Pěkná podívaná a ještě lepší vyhlídky. Teď si hrají na výsluní, ale až se skloní nad neslem večer, sesypou se na nás. Jen se jich tak nebojte, nesežerou nás, lakonicky prohlásil Kolja. Večer budeme spát ve stavení a tam komáry nepouštějí. Slabá útěcha. Přešli jsme po mostě do malé výsky. Podél řeky stálo 6 jednopatrových dřevěných domů, jako nějaké veliké hračky. Před každým domem zahrádka a za domem hospodářské stavení. Jaké krásné domy si tu postavili. Ani bych to nečekal v takovém zapadákově, díval jsem se.
Před 2 lety stará vesnice úplně vyhořela, a tak si postavili novou. Karelové jsou výborní rysaři, vysvětloval ředitel školy. Ale něco vám řeknu. Rusky zde mluví jenom muži. Ženy hovoří většinou jen karelsky. Vešli jsme do domu Avotinova a byli jsme přivítáni jeho ženou. Hypepejve tovery. Finsky. To znamenalo dobrý den, soudruzi. Pravdu měl Vasilij Nikolajevič, ani slovo rusky. Terve, terve, odpovídáme jí. A Avotin nebyl doma, kosil seno a teď je sváží. Sušíme je zde za mnumem, jinak by je v noci mohli pokazit losy, vysvětluje opět karelsky hospodyně. Losy? Kolik by jich muselo být, aby vám pokazili posekanou trávu? No, jich tu hodně. A k tomu jsou nestydatí. Tuhle přišel jeden až do osady za běhavou krávou. Vyháněla jsem ho z ohrady káckem. Nemohl jsem se zdržet smíchu, když jsem si v duchu představil, jaká to byla asi podívaná, když hospodyně honila paroháče z námluv. Podle hodinek bylo již k večeru. Podle světla by však člověk ze západní Evropy tvrdil, že je po obědě. Ale byli jsme příliš unaveni, abychom si ještě vyšli na hon. Raději si odpočineme a s plnou silou se dáme do práce zítra. Rozhodl jsem se, že se před odpočinkem vykoupám v řece Čálně, která protékala přímo pod okny. Svlékl jsem se v domě a vyběhl k vodě. Do řeky bylo 150 kroků, ale než jsem měl tyto kroky za sebou, zbarvilo se mé normální tělo do černa a zmocnil se mne pocit, že procházím ohněm. Sepsypali se na mě ti komáři, byč karelských lesů. Jakoby byli číhali, až byli tu zestavení. Tisíce a tisíce malých krvelačných drzounů se na mě vrhli a bez smilování se mi usadili na těle. Jen dosedli, již zapustili své ostré sosáky do mé kůže. Plácal jsem se po těle a rozmazal celou vrstvu komářích těl, jejichž místa zaujali i hned noví krvežíznivci. Klel jsem jako starý dragón a ani jsem se moc nerozlížel, kde je schůdný břeh, a přímo z rozběhu jsem skočil do vody, která naštěstí nebyla právě mělká. Studená voda mě příjemně ochladila, ale pobodaného těla se komáři nepustili. Celé roje mých poletovaly nad hlavou, sedaly mi na uši a na krk, jako by se nemohli nabažit mé krve, když ji už prve ochutnali. Seděl jsem ve vodě tak dlouho, dokud mi hospodyně nepřinesla veliké prostěradlo. Do toho jsem se zabalil ještě ve vodě a takto obalen jsem se hnal úprkem do domu. Vážený, u nás není k večeru ani pomyšlení na koupání. Jenom ve dne nebo z rána a při větříku, vysvětlovala hospodyně, a Vasilij Nikolajevič mi to překládal do ruštiny, protože mé znalosti karelského jazyka byly zcela nedostatečné. A proč to neřekla dříve? Nevrla jsem se dotazoval. Ale řekla. Řekla, jenomže jsme jí nevěřili. Ostatně jsem měl sám s to chutí na koupání. A tak jsem si jenom počkal, až jak to dopadne s vámi. A teď už se nemražte a nehněvejte, usmívá se přítel. Aspoň budete mít vzpomínku na Čálnu. Měl pravdu. A nedalo se nic namítat. Neboť vzpomínka na ty satanské komáry se mi uchovala v paměti velmi dlouho. Později k večeru se nám naskytla ještě jedna nezvyklá podívaná. Přihnali dobytek z pastvy. A než prošla chvilka, zaplápovali ohně a zdálo se, že hoří celá výska. Hustý dým vystupoval od každého domu. Zvědavě jsem vystrčil hlavu ze dveří, abych lépe viděl, co se děje. Nedělo se nic zvláštního. Jenom hospodyně dojeli krávy a po ní vaše provázela celá mračna komárů, nezbývalo nic jiného, než ohněm a dýmem zahnat do těrných mis. Každou krávu obložili před dojením kolem dokola hranicí suchých a polosuchých haluzí, listí a mechu a potom hranici zapálili. Ženy s kravami seděli v hořícím a čedícím kruhu a komáři
No, ti měli po radosti. Již jsme se chystali ke spánku, když se vrátil z práce Avotin. Usedli jsme tedy znovu ke stolu, propráchli hrdla několika kalíšky nezbytné vodky a prodebatovali místní a okolní novinky. Kachen je letos opravdový nadbytek. Husy hnízdí za čtvrtou zátokou. Lišky si chodili po vesnici jako doma, neboť v zimě roztrhali vlci poslední dva vesnické hafany a teprve před měsícem si opatřili nové hafánky a ti nyní drží lišky v šachu. Ale před týdnem medvěd šeredně poškrábal krávu. Soused byl však nablízku a dvakrát po něm vystřelil, takže Míša vzal do zaječích. Kráva se nyní zotavuje. Za Ježí horou, hned tuhle za vesnicí, stojí losy. Tetřívci chodí ráno hned vedle zahrady na jahodiště. Tetřevou hlušců se urodilo za takového suchého jara víc než za předešlé dva roky dohromady. A v sousední vesnici, vzdálené 40 kilometrů, potrhal medvěd dvě jalovice a v jezeře štiky utopili a sežrali 5 domácích káčat. Potom nám Avotin poradil, kam máme ráno jet. Vezměte si moje loďky a veslujte s proudem pěkně dolů po řece. Postačí dojedete-li k Malikově louce, je to pouhých 5 kilometrů. Když zastřelíte jen polovinu toho, co bude lítat, neodvezete to ani na dvou loďkách, vysvětloval nám místní znalec. Konečně jsme ulehli a spali klidně, neboť se k nám nedostal ani jeden komár. Okna, dveře, pak i vytíře byly zataženy síťkami. Zdálo se mi, že jsem ani nespal, když mě Vasilij Nikolajevič budil. Je na čase, řekl, jsou 4 pryč a kachny už čekají. Snesl jsem do loďky celý arzenál nábojů, psa jsem usadil na zádi a chopil se vesel. Moji přátelé následovali v druhé loďce. Ani jsem se nestačil orientovat, když již zazněly dva výstřely. Byli jsme takřka ještě ve vesnici a mne ani nenapadlo, abych se ohlížel po kachnách. Čálna tu tekla mezi břehy, hustě zarostlou travou a rákosím a tvořila tu mnoho tůní a křivolakých zátočin. Louky se prostíraly po obou březích řeky a táhly se až po mocné stěny starých listnatých lesů, které provázely řečiště Čálny ze vzdálenosti asi 500 metrů. Můj nord tiše zasípěl a netrpělivě přešlapoval. Spatřil totiž kachny, celou kachní rodinu, jež plavala bez zvláštního spěchu pod rákosí. Hned mé první rány zprovodili ze světa 4 kačeny. Ostatní členové kachní rodiny ani nezlétli a zmizeli v husté trávě. Nord byl jedním skokem ve vodě a aportoval celé kachny. Od té chvíle zněly naše výstřely bez přestání a stihli teprve tehdy, když jsme se přiblížili ke čtvrté zátočině, kde prý hnízdí husy, šedé a dlouhokrké divoké husy. Naše loďky se nešly tiše a jenom chvíle mi voda zažbuňkala, když se veslo o ní opřelo poněkud prudčeji. Před námi ležela široká zátoka i se zavodněnou loukou a nikde nebylo vidět živou duši. Ani kachní, ani husí. Chvíli jsme čekali, ale pak jsme vyšli na břeh. Široká louka byla zalita vodou sahající nám po lítka. Nord ušel sotva několik kroků, když stanul, zavětřil a natáhl krk. Vysoká tráva, nikým nekosená, se úzkým proužkem pohybovala sem a tam. Ale větru nebylo. Jenom v trávě se něco pohybovalo. Kolja se neudržel a vystřelil do trávy. S křikem vylétli 3 velcí šedí ptáci, divoké husy, bylo jich 5. Zlety pomalu, těžce, takřka před nosem. A nebylo třeba zvláštního umění, aby je střelec zasáhl. Pom, zazněla první ráda, bát, zazněla druhá. A 2 husy spadly do trávy. Vasilij Nikolajevič složil také 2 a Kolja běžel po louce za husou, kterou poranil, když sílil na zdavřbu do trávy. Raněnou husu však chňapla murka, která se za ní hnala vysokými skoky, až voda stříkala na všechny strany. Vida, tolik hus najednou. Kolio, odnes je do loďky a půjdeme dále, pochvaloval si začátek ředitel školy.
Prošli jsme loukou a ještě třikrát se nám podařilo dostat se k ráně. Celkový výsledek mokré procházky po louce zalité vodou bylo 15 husí. Z nich 6 náleželo mně a 9 mým přátelům. Znovu jsme usedli do loděk a než jsme dojeli k Malikově louce, zůstalo mi ze 150 nábojů pouze 50. 100 ran jsem tedy vystřílel během 5-kilometrové jízdy. V loďce leželo 67 kachen a 6 husí. Krásný výsledek. Volal jsem na přátele a vyzýval je k návratu, ale Vasilij Nikolovič hrozil a prstem mi dával najevo, abych nekřičel. K mému údivu se Kolia plížil po louce a zalézal právě do rákosí. Za několik vteřin zazněl odtamtud výstřel a netrvalo dlouho a střelec se znovu objevil na louce. Byl úplně mokrý a v ruce nesl dlouhonohého ptáka. Zastřelil zorava. Proč to střílíš, říká mu vyčítavě, vždyť to není k ničemu, jí se to nedá. Vycpu ho a dám do školy. Potřebuji takového ptáka do přírodopisného kabinetu. Ať mají na mě památku, víte, Vasilij Nikolajeviči. Ředitel přisvědčil. Kolja si hodil zorava přes záda a šel s námi po louce. Tak jsme prošli ještě 2 kilometry. Zastřelili ještě 28 kachen a vrátili se k loďkám. Kolia dělal cestou divné posuňky, škubal zády, kroutil hlavou, přehazoval ptáka z ramene na rameno a konečně vyřekl: Čerti vědí, co to na mě sedlo. Pálí mě celá záda a krk. Podívejte se mi tam, nemám tam nic. Pohlédli jsme na ukázaná místa a nezdrželi jsme se smíchu. Po Kouliovi lezly spousty malých šedobílých tvorů. Haha, smá se ředitel, z mrtvého přelezli na živého a teď se pěkně pasou. Když paraziti žijící v zoramově peří ucítili, že jejich živitel chladne, přelezli prostě na teplé tělo toho, kdo byl příčinou smrti dlouhonového ptáka. Kolja odhodil ptáka, slékl si šaty a zalezl do vody. Ale mnoho to nepomohlo, protože košile a kabát byly plný těchto cizopasníků. Páteční cesta proti proudu nám trvala značně déle, než jsme předtím předpokládali. Nebo jsme se zdrželi střílením po kachnách. Psi hledali postřelené a Kolia v nadbytku lovecké vášně skákal do vody a hledal také. Ve vesnici nás čekalo malé překvapení. Manželka Avotinova láteřila a když nás uzřela, spustila dlouhou karelskou bandurskou, z které jsem nerozuměl ani zbla. Mluvila rozčileně a velmi rychle. Vasilij Nikolajevič mi vysvětlil, co se přihodilo. Parohatý záletník Ros přišel dnes zase na nápluvy ke krávě až do ohrady. Srka ji nepouští ze stádem na pastu, protože se běhá. Mrcha, teď na konci léta, když každá pořádná kráva už má dávno telátko. Ros přepraval jezero a rovnou ke krávě. Zpočátku přijímala námluhy lesního velikána s rezervou. Později se však stala schovývavou a bylo by se snad dopustila mesaliance, kdyby děti nebyly uzřeli takovou podivuhodnou podívanou. Přiběhli domů a volali na mámu, aby se podívala, co se děje v ohradě. Nad touto nezvyklou podívanou spráskla máma ruce, uchopila klacek a běžela k místu, kde parohatý lesní chlapík řešil. Ze všech sil udeřila Losa klackem po hřbetě a překazila mu na chvíli jeho milostné choutky. Los sice krávu nechal, ale neodešel. Pohlédl na ženu, zlomně zafrkal, sklonil parohy a zahrabal před nimi běhy. Nevím, co by se stalo, kdyby nepřiběhli tři sousedky s vidlemi na pomoc. Ros asi pochopil, že není radno dát se do hádky s tolika ženskými a tak raději odešel. Odešel však ze zřejmou nechutí, otáčel se a dlouho stál nad jezerním břehem. Do vody však nešel, nýbrž zabočil někam do lesa. Krávu jsem zavřela do chléva, tam snad za ní nepoleze, dodala ještě hospodyně. To jste provedla pěknou hloupost, honem jí vyžeňte zase do ohrady. Ať taky vidíme toho paroháče, přimluval se Vasilij Nikolajevič horlivě
A po krátkém zaváhání vyvedla hospodyně krávu do ohrady a my přenášeli kořic z loděk do velké lednice, která stála na Avutinovým domem pod vysokou břízou. Protože bylo možné, že se loď vrátí, domluvili jsme se, že se na něho počkáme. Vasilij Nikolajevič usedl na půdu sousedního domu, Kolja si vylezl na břízu u ohrady a já si lehl do křoví u jezera. K mému štěstí foukal vítr a dotěrní komáři se raději drželi v zátiší, takže se můj pobyt u vody dal vydržet. Čekal jsem tak dlouho, až na mě přišla dřímota. Usnul jsem jako dudek, což nebylo nikterak divné, nebo jsme byli v akci od 4. hodiny raní, tedy celých 15 hodin.